kapitola 9, strana 6, cvičení 3. Přečteme si zadání, spočítej a napiš. Budeme opět počítat rozklady, ale teďka k té devíce spočítáme tři rozklady na jednou. Tak si to trošku znázorníme. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. A aby se mi do tohohle toho znázornění vešly tři rozklady, tak použij ještě nějaké pastelky. Tak jsem si vzal 4, tentokrát modrou. A kolik je v té druhé ruce a 5. Tak, vyměním si pastelku. Další rozklad 6 to je až sem, 1, 2, 3, 4, 5, 6 a v druhé ruce 3, výborně, 6 a 3. a ještě jeden rozklad, devítku mohu rozložit na 1 a tenhle ten zbytek a 8. Jsou to všechny rozklady čísla 9? Ne, ne, je jich daleko více, vy na ně možná přijdete. Zkusíme ještě tu osmičku. Tak 8, tak to zkusím tady. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8. Tak a tady musím začít od té pravé ruky. Takže 5 a v druhé ruce 3. Takže 3 a 5 rovná se 8. Tak ještě další rozklad. 2 a do druhé ruky dáme 6. 6 a 2. No a ten poslední, ten myslím ani nemusím znázorňovat, protože vím, že 8 rozložím na 4 a 4. Tak, můžete pokračovat, buď si to znázorněte, nebo to víte, záleží na vás, ale bylo by lepší, kdybyste to věděli přímo z hlavy.